Vítam vás pri ďalšom dieli Volant TV štúdia. No a dnes tu mám veľmi špeciálneho hostia, ktorý je rally matador svetových tratí, juniorský majster sveta v rally a dnes už 7-násobný účastník Rally Dakar. Martin Prokop, ahoj, vítam ťa. Ahoj, ďakujem. Kvalitná 5W30. Tá cena a ten výber pre moju lásku len to najlepšie. Tu mám vždy garanciu originálnych produktov. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Hneď ako som v úvode povedal, že tento rok je to už 7-krát, čo ideš na Dakar. Stále cítiš rovnaké zrušenie ako tenkrát poprvé, keď si 2016 išiel? Musím říct, že je trošičku jiný, protože tenkrát jsem nevěděl o Dakaru vůbec nic. Já jsem nevěděl, jak se přejede malá hrouda písku, prostě nevěděl jsem nic. Jsem úplně ztracený, taky ten Dakar podle toho vypadal, ale už jsem tam nějaký kilometry odjel, odjel jsem spoustu přípravných závodů, prostě něco, co bych měl před tím rokem 2016. Takže musím říct, že jsme se hodně posunuli a když si troufnu říct, že dneska už čím těžší překážka, tím lepší, čím větší duna písková, tím lepší. Dřív jsem se bál fakt malý hromádky písku, zapadnul jsem na ní. Dneska s tímhletím autem fakt dokážete přejet to, co přejede motorka, jo? Prostě jakýkoliv kopec. Takže se to hodně posunulo, ale to vzrušení tam je furt a proto to dělám. Na Dakar se nedá jet tak, že ti někdo řekne jeď na Dakar. To můžeš druhý den jít domů, že tam nebudeš chtít bejt. Ale prostě to nadšení, vzrušení tam furt je a těšíme se tam. A keď hovoríš, že vlastně nevěděl si nič o tom jazdení, ale ty si už vtedy byl velmi zkušený jazdec rally. Dalo se vůbec něco využít z toho rally na Dakare? Je to možné? To je samozřejmě možný, protože to auto se ovládá stejně jako rallyový auto, akorát, že to těžiště je vejš a je těžší. Tam je největší problém to auto zastavit. Jo, a je tam jiná přidanost pneumatik. Rally je v podstatě jenom o tom, že je tam mnohem větší trakce. To auto prostě mnohem víc zabírá, jsou tam větší boční gečka. Tohle auto trošku víc klouže, ale na druhou stranu přejede úplně všechno. Takže to, že tu zatáčku trošku nevybereš, je trošku jedno. Prostě, že to pošleš rovně i do nějaký rokle, ale s tím nesmíš bojovat. Jak s tím bojuješ, tak jdeš přes střechu. Což já jsem na prvním Dakaru šel dvakrát přes střechu hnedka. Já jsem s ním furt bojoval. Takže tohle auto je úplně o něčem jiným, ale ty základy rallyový si myslím, že jsou velmi dobrý a je vidět, že ty rallyový jezdci tam dneska furt hrajou prim. Dneska se v podstatě v té špičce bijou nejlepší rallyový jezdci a nejlepší offroadový jezdci, který jezdil dřív motorky a nebo offroady, ale každý jede jinak. Někdo jede prostě líp technicky, protože umí řídit rallyový auto, někdo jede líp offroadově, takže líp čte krajinu, líp se rozhoduje v navigaci, umí líp těžký terén, takže tyhle dvě věci se tam spojujou, ale musím říct, že už je to velmi, velmi vyrovnaný dneska, ten boj je tam fakt ostrý. Má si aj velmi smolné ročníky, keď to už vyzeralo, že možno aj ta bedňa by mohla být, ale nakonec ta technická porucha ťa zastavila. Nebudem sa ťa pýtať to, čo sa ťa pýtali tuto ostatní, že tvoje ambície, lebo ambícia je asi vždy tá najvyššia. Chcel by si určite byť na tej bedni alebo to vyhrať. Je to reálne tento rok s tou podporou, s tou technikou, ktorú tu máš? Ja si myslím, že tam máme šanci, že proste tam máme šanci patriť do tej první pětky. Samozrejme nejsme tovární tým. V podstate to jediný, proč človek zvažuje na začátku to, jestli říkať boju o tú první trojku. Hele, možná to papírově nemám. Třeba co se týče techniky, rukama si myslím, že už jsem něco odjel. Celkom to ujde, hej. Že pár těch kluků tam znám a samozřejmě Sebastian Lep, prostě špička všech špiček, to je těžko porazitelný člověk v autě, ale samozřejmě jsou tam pak lidi jako Carlos Sainz, Stefan Petr Hansel, mluvil bych, to jsou jména, ale OK, taky jsem něco odjel, takže si na ně troufám no, s nima bojovat. Ale to auto prostě na to má, to auto je dobrý, je vylepšený, baví mě, řídí se krásně, já si troufám na hezký výsledky. Tak je, určitě budem držet palce, tak jako celé Československo, ale chcem se opýtat konkrétně to auto. Zvonka je to Ford Raptor RS, máme tu aj Ford Raptor vedla, ono se to velmi nepodobá, to musím povedať. Ale čo ste urobili, aké úpravy za posledný rok? Spomínal si tu pri tej tlačovej konferencii, že napríklad podvozok je iný. Čo to znamená v tomto prípade, že iný podvozok? Akože tam sú tlmiče také, jak moja noha, také piesnice. Tak čo to znamená? Třeba zrovna ten iný podvozok je to, že sme teda využili inú firmu. Doteď i teďka na aute sú slovenský tlmiče, to sú od vás. Oh, FRT, výborná firma.
malinko jsme narazili na to, že se neposunujeme dál, protože máme tam nějaký problém a nedokážeme ho prostě eliminovat. Když zkoušíme věci nahoru dolů, tak jsme se rozhodli vyzkoušet stejnou firmu, jako používají všechny tovární týmy. Dlouho trvalo, než si na nás udělali čas. To jsou tak malý niance, které dělají prostě i s takhle těžkým autem obrovský rozdíly a v podstatě nejdůležitější jsou dvě věci. Jedna je trakce, aby to kolo prostě neposkakalo, a druhá věc je v podstatě nároky na tu posádku. Když už to ten tlumič nezvládá, tak to bolí. A když to bolí, tak tě to nepustí dál. Pustí tě to třeba na minutu, na dvě, na pět, ale nepustí tě to na hodiny dál. A když přijdeš do těžkého kamenitého terénu nebo do velbloudí trávy, kdy to dostává hrozný rány a to tělo fakt už bolí a ty už pak nemůžeš po čtyřech hodinách, tak prostě ten plyn povolíš. Jo, takže tady ty tlumiče jsou velmi důležitý a zásadní a je to prostě alchymie. Ty si aj sám někde spomínal, že to je naozaj až taká fyzická bolest za tým volantom a jednoducho už to človeka na psychiku má taký dopad. A keď si uvedomí, že dobre, dojdem teraz do toho depa, ale druhý deň im znova. No jasne. To je zlý a to byl i ten dotaz, co to přinese, to, že ten závod bude o dva dny delší, tak v podstatě to přinese to, že už ty nemáš čeho brát, i když to bylo 12-denní. Teď, že to bude 14-denní. Ty už fakt ty poslední dny nemáš čeho brát a přesně to, co jsi řekl, ráno vstanu a jdu do toho znova. Se probudíš a koukneš na to auto takhle z toho obytného auta, kde vylezeš z té postele, kde bylo ještě relativně příjemně, najednou koukneš na ten závod a říkáš, nenávidím už zás. Takže si dáš aspoň tu snídaní a pak do toho zavřeš ty dveře a víš, že to další pár hodin bude bolet, ale pak si říkáš, hele, jsem tady dobrovolně, málo kdo má takový štěstí tady bejt, pojď si to užít. Bude to bolet, víme to, že to prostě tak bude, ale pojďme si to užít a pak to má smysl. A ty si zažil Dakar ještě i v Južné Americe. Teraz vlastne sa jazdí v Saudskej Arábii už niekoľko rokov. Keď porovnáš tieto dva Dakary alebo tieto dva kontinenty, tak vlastne ktorý tebe vyhovuje viacej alebo ktorý máš radšej? Nebudu lhát, Saudská Arábie není hezká. Proste není to hezká země. Človek sa tam necítí úplne príjemne. Kdežto Jižní Amerika, úžasná divácká kulisa, lidi prostě vřelí, jsou rádi, jsme tam byli podél přejezdových tras, podél těch závodních úseků, úžasná atmosféra, bylo tam léto, bylo to prostě jižní polokoule a to, jak jsme přejížděli ty hory, prostě Andy, přejížděli jsme z jedné strany oceánu na druhou, prostě neskutečný zážitek, který si budu vždycky pamatovat, i když se tam s Dakarem asi už nevrátíme, za mě nejvíc, co kdy mohlo být a bylo to mnohem těžší. Saudská Arábie je mnohem víc o rychlosti, záleží mnohem víc na autě, na to, jak to auto dokáže jet rychle, proto máme problém s tou aerodynamikou. To auto bylo vyvinuté do Jižní Ameriky, kde šlo víc o ten výhled, o orientaci v tom prostoru, takže velký čelní sklo bylo výhodou. Fakt tam nešlo o ty rychlé úseky, protože málo kdy se jich dosahovalo. Tady v Saudské Arábie se furt jede blízko limitru, prostě furt 150, 160, hrozný laufy. Ten Dakar to dělá zajímavý tím, že prostě je tam obrovská konkurence, je to pouštní závod, sportovní hodnota toho závodu je vysoká. Jo? Prostě ten terén tam pak taky je těžký, ale v Jižní Americe byl díky tomu, že tam působí léto, zima, hrozně moc vody, že rozpraskaná země, strašně moc nástrah, nebezpečí, jel si malinko vedle trati, hned si spadl do rokle, hrozně moc nebezpečí. V Saudské Arábii je to furt takový kulatý. Se tam neprší, takže ta země furt tak jenom jaký vítr jakoby vytváří a je vidět, že ty tovární jezdci jsou si toho vědomí a ví, že tam to velký nebezpečí není takový jako v Jižní Americe a jedou všude naplno. Prostě skáčou přes překážky, kde bychom si to v Jižní Americe v životě nedovolili. Já ten první ročník v Saudské Arábii jsem všude brzdil, protože oči mi říkali, bacha, tady něco je. V Jižní Americe tam vždycky zatím něco bylo. Tady byla furt kulatá země. Takže jsem vždycky viděl od těch aut přede mnou stopa, najednou skončila, skok daleko, zase začala stopa. Jsem říkal, tak tady oni skáčou, jo. Tak jo, si začal aj ty. No ale pak postupně a člověk si říkal, no tohle fakt nechci dělat, jako jo. Takže se člověk modlí každý rok, aby ten ročník udělali těžší, techničtější. Ale samozřejmě pracují s tím, co mají, což je ten terén, jaký je. Ale to slibujou, že nás pošlou na mnoho dní do dun. Do takzvaný empty quarter, kde nic není, kde jsou jenom duny. Je to v podstatě na hranici s Emirátama, z druhé strany té hranice my jezdíme Abu Dhabi Desert Challenge, což je nejtěžší a nejdelší závod jenom v dunách, od rána do večera v dunách. Takže v té lokalitě se budeme pohybovat
A to si myslím, že by mohlo být pro všechny účastníky v podstatě velmi obtížný, možná noční můra, ale to je to, co já chci, to, co k tomu Dakaru patří, to, co bylo v Jižní Americe. A když jsi viděl duny, já jsi říkal, ty brudě, jak tohle vyjedu, jak tohle přejedu. A to si v té Saudské Arábii nikde neříkám. Tam si neříkám, hele, jak já tohle vyřeším, ne. Prostě jedu, co to dá, jedu. A mal si ty někdy taký moment v rámci Dakaru, keď si povedal, že už ďalej, že stačilo, už nevládzem například v té Saudské Arábii, keď tie šutre velké, šuter je po slovensky nač kameň, keď tam boli tie velké kamene a povedal si, že toto už prostě nevládzem, bolí to. Ne, ale to se nesmí říct, prostě jako byly chvíle, kdy jsme si říkali, hele, tohle už je fakt moc, to bolí, kdy už to skončí, jako, když takhle jedeš, místo řeky je tam řečiště kamenů, ale to nejsou takovýhle kamínky, to jsou prostě takovýhle balvany a jenom on ti řekne, tímhle kurzem další 5 kilometrů, říkám, co, nestratil ses, ne, tudy, nevidíš žádnou stopu, protože ty kameny nezanechávají žádnou stopu a jedeš půl hodiny takhle tam prostě vyloženě, takhle skáče. A říkáš si, ale a na konci přijedeš a najednou začne cesta, kde jsou všechny stopy, všichni se tam takhle nějak od někud vyhrnou stretnu, no. A jedou. A říkáš, ty bláho, no. A to si říkáš fakt, hele, já už chci být pryč, a už mě to nebaví. V bivaku. Jo, ale nikdy se neřekneš, ale já chci jet domů, to ne. A jenom si říkáš, ale ať je zase něco, kde si prostě jakoby zasmikuju, zajedu. Hej. Jo, kde si prostě svezeš, jo, v těch kamenech se fakt nesvezeš. Při rally bylo aj memorování trati, teda aspoň z části. Je také něco aj pri Dakare, že si memoruješ aspoň něco z té trati, alebo to vůbec nemá smysl? Hele, pamatuješ si lokality, jo? Že letos řekli, že bude 70% tratě jiný, to znamená, že budeme jenom na 30% stejných lokalit, ale je to jenom lokalita. A řekneš si, jo, v tomhle údolí jsme loni byli. Pamatuju si tuhle skálu, že byla divně tvarovaná, když třeba k ní jedeš třeba 10 minut, tak fakt si to zapamatuješ, ale je to úplně k ničemu. Protože tam přijedeš a ty říkáš, jo, oni se jdou doprava. On říká, ne, je tam máš jet. Takže oni tě pošlou do jiného údolí zleva, jo, a ty pro tebe to připadá jako neřešitelný. A když se pak podíváš ze satelitu, tak vidíš, že se tam dá dojet spousta jakoby směrama a jenom objíždíš tu horu zleva zprava, takže to nemá vůbec žádný nemá smysl. Hej. Fakt řešíš to, co je v reálný čas těsně před tebou. Hej. A samozřejmě za ten rok může písek fouknout nebo tam můžou něco odkopat, něco. Vůbec to nemá smysl. Si něco pamatoval. A tento rok navyše sú aj elektronické itinerári, to znamená, že už to nie sú tie, my sme to volali, že hajzl papíriky, tak, to si tak namontoval. A teraz vlastne dostaneš nejaký tablet, alebo čo vlastne, ako sa riadí v súčasnosti ten Dakar? Máš tam dva obrovské tablety, kde 5 minút pred startem sa ti načte v podstate ten samej obrázek, ako bol v tom papírovým. Ale ty se na ní nemůžeš prostě jinak, než jakoby šáhnout takhle prstem, posunout si ho. Postupně si celou cestu. Jo. A je vybarvený od pořadatele, takže oni používají nějaké univerzální znaky, že já nevím, růžová je prostě nebezpečí takový, červená takový, prostě nějak to vybarvený je, ale to, co si dělali předtím spolujezdci každý večer v roadbooku, že si ho vybarvovali, aby když se mu to takhle klepe potom, tak aby viděl, hele, tam červená, to musím dát velký bacha, to musím fakt jakoby zaměřit, když tam byla žlutá, tak řekla, to je asi jenom nějaký plůtek, něco. Jo, to ne, prostě má to připravený ten spolujezdec, takže dojede etapu a čau, jde si lehnout a je bez starostí. Ale je to spíš kvůli tomu, aby se nepodvádělo. Prostě dřív, když ty roadbooky nám dali večer před startem, tak se to posílalo lidem, kteří seděli tady v Evropě u počítačů a hledali zkratky. Až tak to bylo. Kvůli tomu to je, jo. Takže my teďka máme kamery od pořadatele, aby jsme neměli nikde poznámky, aby jsme, jo, takže kontrolujou, jestli nepodvádíme. A hlavně není ta příprava nejenom toho spolujezdce. Ta by byla správně, si myslím, že by to bylo bezpečnější, ale hlavně nejsou ty podvody. To znamená, že ty největší týmy si mohly dovolit prostě ty velký jako backupový týmy tady v Evropě, který jim připravovali zkratky na další den. Ty kvázi ty špioni, jako bylo, které vás vrali. Jasně, tak on mu řekl, hele, tady na tom kilometru odboč 140 stupňů doprava a je další 3 kilometry a tam se napojí zpátky do té tratě a nemáš tam žádný bod. Jo, to znamená, že on si to o 3 kilometry třeba mohl zkrátit a 3 kilometry krát, já nevím, 70 kilometrů v hodině průměrná rychlost, tak to je prostě jo, přes 3 minuty času. A kde je najdeš, jo? Nikde. A když to uděláš 3x za den, no, tak máš 10 minut, ne? No. A keď sa už bavíme o tých podvodoch, tak aj minulý rok bolo taká vec sa stala. Bolo podozrenie na podvádzanie pri výkonoch aut. Vy máte ešte stále atmosférický motor, je to 5-litrový 8-válec, ak si dobre tak pamätám, ale už sú týmy, ktoré majú, povedzme, turboduchadla, čiže opäť sa to vracia do mody.
A čo tam bol za problém v rámci toho podvádzania, alebo na čo bolo podozrenie, že sa podvádza? Tak podozrenie není, bo to je prokázané, prostě tak to bylo. Vize FIA bylo udělat balance of performance, to znamená, že všechny motory budou mít jasně danou křivku výkonu, aby ty auta jeli stejně rychle. Ale co se stalo, tak ty, když máš turbomotor, tak jedeš na FIA brzdu, kde ti odbrzdí ten motor a řeknou ti, jaký máš povolený plnící tlak. No ale samozřejmě ty ostatní týmy si udělali nějaký vylepšovátka, že si udělali odpory. To znamená, že oni na té brzdě naměřili, že ten výkon prostě dosáhli za takových podmínek. Takže FIA jim řekla, no tak můžete mít takovýhle tlak. Jenže oni si ten odpor z toho sundali a ten tlak jim dal samozřejmě mnohem větší výkon potom na kolech. Takže na to se poukázalo. Prokázalo se to a letos pojedou o 50 koní menší výkony, což samozřejmě je v procentech fakt velká změna a ty auta by měly být srovnatelnější s tou naší klasickou pohonou jednotkou, kterou máme, což byla vize. Že neměla být výhoda, že máš 3,5 dvouturbový motor. Měla být výhoda v tom, že ten motor se jinak používá, je lehčí. Jo, prostě máš tam u toho turbomotoru, třeba můžeš používat anti-lag systém, kdy si roztáčíš to turbo, to znamená, že když ubereš plyn a znovu ho přidáš, tak ten výkon tam máš hned. To auto by se mělo řídit jednodušejc. Ale co se týče výkonu, což má vliv hlavně na ty rychlosti, na maximální rychlosti, tak tam ta výhoda být neměla, což byla. Takže tohle by se mělo srovnat, nicméně mi na to jí 3,5 EcoBoost dvouturbovým 3,5 litru od Forda taky pracujeme, máme ji, ale nesíli jsme ji otestovat, takže ji chceme dát až na Dakar 2024. Tam kolko trvá asi taký vývoj toho motora na to, abyste ho mohli už nasadit? Hele, v soukromém týmu, kde mám já 5 mechaniků, kdy do toho jedeme VRC program, v podstatě jenom jeden mechanik se věnuje tomu vývoji, tak to prostě za rok nejde stihnout. Ale u velkých týmů, tak ty si můžou dovolit to, podle toho, kolik mají peněz. Vidí, že Audi prostě dokáže obrovské věci s tou elektrikou, respektive s tím hybridem, úplný nesmysly, ale díky tomu, že mají Formuli E za sebou, mají neskutečně vývojový centra a mnoho inženýrů, což my nemáme. Takže pro nás v úvozovkách jenom zastavit jinou pohonou jednotku, jiný koncept pohonné jednotky je prostě věc neřešitelná během jednoho roku. Tu se bavíme o jakom výkoně v tomto konkrétnom autě na tento rok? No, tak samozřejmě nikdo to nechce říct, každý se drží, ale snažíme se přiblížit hodnotě 400 koní. Ale tenhle motor by mohl mít třeba 600, 700 koní, kolik bys chtěl. Ale my máme takhle malý průchod vzduchu. Restriktor tam máte, ano? Restriktor 36, někdy 37 mm, se většinou mění. Teď máme 37 mm, ale na to, že ten motor je 5 litr, 8 válec, obrovský prostě písky. Železo, poctivé. Tak má takovýhle průchod vzduchu a to je samozřejmě trápení pro ten motor. Takže dostat z něj 400 koní je fakt umění. Ale to 400 závodních koní, jo, fakt jakoby to funguje neskutečně. Ta reakce motoru je úžasná, takže je to radost řídit a přál bych to každému. Jako s tím autem je fakt zvěrstvo, je to fakt zábava. Jedna věc mě zaujala na tebe alebo na té kariére, že každé tvoje auto sa volá podle rozprávky Shrek. Fiona, Shrek, a čo ťa to napadlo? Že prečo? Já jsem si vždycky ty auta nějak nazýval, ale nejvíc začalo s Fiestou, kdy jsme v roce 2010 začali jezdit s Fordem Fiesta. A tak nějak jsme přemýšleli, jak a pak někdo řekl, hele Fiona, to je Fiona. To hezky znělo, že jo? A to bylo hezky, tak nějak furt se to víc blížilo té pohádce, víc a víc. A pak k nám přišlo auto, které se jmenovalo Ford F-150 a bylo docela škaredý. Prostě ta první verze byla fakt hnusná a jsem říkal, jak se mu budeme říkat, to nemá žádný to F-150, tak nějak to nešlo nikomu přes to. A pak někdo říkal, to je tak hnusný, to vypadá jak Shrek. Ale v podstatě ta prvoplánová myšlenka nebylo to Fiona Shrek, ale prostě jsem říkal, to je hnusný jak Shrek. Jsem říkal, hele, to je Fiona Shrek, ne? A to bylo. A v podstatě dneska tomu nikdo jinak neřekne. Baví nás to, je to hrozně jednoduchý a vždycky si řekne, hele, zkuš pro Shreka nebo na Shreka a Shrek je tamhle. Prostě je to už takový slangový a je vidět, že i spousta médií se na to zvykla. Takže to, no, je to příjemný, ale mě to člověk volá nějakým jménem a není to prostě hele, závodní auto. Prostě má to jméno, má to jméno a je to živý tvor.
A ešte keď sa vrátime naspäť k tomu Dakaru v zmysle, že teraz momentálne je tam veľmi veľa rôznych typov aut a pohonu. To znamená, že sú tam benzíňaky atmosférické, turba, sú tam stále dízle, ale nastupuje elektrika vo veľkom. Ako ty sa pozeráš na tie elektrické auta, na tie závodiaky? Lebo čítal som vlastne na minulom Dakare, že sa ti podarilo aj naháňať s tovarenským Audi. A teraz, ako to ty berieš, že je tá elektrika budúcnosť, alebo chcel by si to možno vyskúšať, alebo bol by si rád, keby Ford prišiel s takou elektrikou? Hele, tak ja som ho rozhodne nenaháňal, on mě dohnal po, okay, po relativně krátké době. V novinách to bylo jinak trošku. No, jenže já jsem se ho držel, takže ten, kdo jede první a obzvlášť na těch dunách, tak musí vyřešit to, co je za tou dunou. A já tím, že jsem jel za ním, tak já jsem viděl, kdy šlápl na brzu a kdy ne. Takže jenom díky tomu jsem se ho dokázal držet. Takže ta jeho výhoda se tím smazala. A v těch dunách už prostě můžeš bojovat a do cíle jsem pak vymyslel, jak na něj a dojel jsem před ním. A jako byl to Matias Extrém, prostě DTM jezdec a rallycrossař. Takže v cíli byl úplně nadšený z toho souboje. Já jsem říkal, no já jsem s tebou moc nebojoval, já jsem byl rád, že se tě držel. Jo. Ale já na to mám dva názory. Jeden názor je to, co udělal Audi, úžasný. To auto je... Kus techniky. Přijdeš, technika neskutečná, ale na druhou stranu mě to strašně štve, že to propagují jako elektroauto, ale ono to je prostý hybrid se závodním motorem, který my nikdo nemáme povolený. Je to motor z DTM, který stojí 1 000 000 euro, má 600 koní. A vyrábí proud do baterek. Takže generátor de facto. A to auto má úplně stejnou spotřebu jako naše benzínové auto. Takže je to, za mě to je trošku podvod na lidi. Kdyby to přiznali, řekli, hele, je to hybrid se závodním motorem, ale je to úžasný prostě kus techniky, který tady přináším a můžeme ho použít do toho světa motorismu, tak já proti tomu řeknu ani slovo, protože to tak je. Je to fakt zázrak technologický, že to auto jede takhle rychle, má takový množství energie v sobě, který se tam různě převádí a že to auto jim nehoří nebo že jim neprobíjí. Úžasný, jako skvělý. Jo. A prej se ovládá nejlíp ze všech aut, co ty piloti kdy řídili, jsem se jich na to ptal. Ale problém bude ten, jestli by to měla být vize automobilové federace, aby bylo víc takových aut. Bude to problém pro týmy, jako jsem já, tu technologii zkrotit. Dokud nikdo nevyrobí balíček, který by mi dal, ať to připojím k tomu motoru a zastavil to do té mojí koncepce, tak já nejsem schopný prostě takový množství proudu ovládnout. Zajímali jsme se o to lehce, protože mě sponzoruje Jet Surf, motorový surfy, který mají elektrický surfy a sami krotím prostě motory s malým výkonem. A když jsme se bavili o tom dát tady prostě 400 koní do elektriky, tak říkali, hele, ovládnout takovýhle proud fakt to se nedá jen tak a zvládne to jenom pár firem, jako je třeba Audi. Takže dokud federace nevymyslí, jak vyrobit tady ty agregáty, které by se daly volně koupit a zabudovat do těch aut, tak si myslím, že ta budoucnost není. Hodně se mluví o vodíku, Arabové mají rádi vodík, hodně ho propagují, v podstatě hlavní sponzor Dakaru je firma, která se na vodík začíná orientovat. Ale bude to problém. Prostě bude to problém pro malý týmy, jako jsem já. Pro velký týmy je to budoucnost, je to jediná možná budoucnost, to všichni víme. Můžeme jako milovníci motorismu proti tomu bojovat, jak chcem, ale je to tak. Prostě ty klasický výkonný 6-válce, 8-válce prostě dřív nebo později zemřou. A prostě tak to je, my dva s tím nic neuděláme. To je slza. No, proto já si všechny tyhle auta nechávám a aspoň já tě můžu dětem jednou ukazovat, ale ta budoucnost se odehrává někde jinde. Bohužel to zasáhne ten motorsport, ale nebude to jednoduchý pro malý týmy a FIA bude muset balancovat hodně citlivě, aby nezamáčkla malý týmy nebo v podstatě 95% startovního pole, který nemají šanci to vyřešit a aby to nebylo jenom o těch velkých. Takže tady se bude muset balancovat velmi, velmi citlivě, hlavně třeba co se týče Dakaru, kde je to furt o těch soukromých týmech, furt o těch nadšencích, ale už se to sleduje jako obrovský motorsport, obrovská sportovní divize, ale tady musíme být opatrní. Už jsme spomínali to, že tohtoročný Dakar bude nejdelší v celé své historii. Bude to kolko přesně 1000 kilometrů? Nevím, říkali 5000. Ale to se dozvěš těsně před startem. Ale 5000 kilometrov v takom drsnom teréne, tak to už je niečo aj na fyzičku. Predpokladám, že ty už niekoľko mesiacov ju piluješ. Já jsem ji začal letos pilovat malinko jinak, protože jsem dosáhl věku 40 let, což pro závodníka není málo a pro chlapa už vůbec.
tak jsem říkal, musím udělat něco bláznivého, co jsem řekl, že nikdy neudělám, a že jsem řekl, že nikdy nepoběžím maraton, je to bláznivý, tak jsem se rozhodl, že poběžím maraton. A dal si ho? Takže jsem ho měsíc zpátky dal. Mm-hmm. Já jsem uběh, takže jsem letos dělal hodně prostě běhání, nebo strašně moc běhání. Trošku méně jsem cvičil, protože jsem, že člověk sebou nechce táhnout ty svaly. No a hnedka po maratonu jsem se musel začít cvičit, což jde teďka teda hodně stuha. Ale mám teďka měsíc a půl do toho na cvičit ruce, protože hodně trpějí ruce, strašně trpějí krční svaly, takže furt boxerský cviky na krk. A samozřejmě střed těla, protože to auto prostě ovládáš pedálama a potřebuješ mít pevný vršek. Takže je to vlastně každý den v posilovně. Je to tvrdá příprava, ale na tom Dakaru to potom jakoby rád najdeš. To bylo k pretekání, ale pojďme trošku aj k súkromiu. Na akom autě ty jazdíš jako súkromný člověk? Tak jezdím na hodně autech, protože mám rád prostě různorodost, ale co mám asi nejradši, bohužel to nemůžu používat tolik v Praze, ale mám F-150 Raptor, amerického prostě Raptora, ne tady takovýho, trošku prerastěný, no. Ale tím, že jsem z Vysočiny, což pro vás na Slovensku není tak známý místo, ale je to uprostřed České republiky, kde jsem se narodil, kde máme rodinnou firmu, kde trávím vždycky čas v týdnu, tak tam mezi s tou F-150 a to je to, co mě baví. Jo. Není to žádná placka, žádný prostě, ne, Porsche, Ferrari, mě baví tyhle ty auta. A není to malovýkonový auto, má to 450 koní a prostě přejede to všechno. A když potřebuji se zajet podívat někam na nějaké místo zajímavé na Vysočině, tak to auto zvládne všechno. Takže to je věc, která mě baví. Já samozřejmě jsem zkusil za život spoustu krásných aut, ale asi bych žádný nevynesl nahoru víc než jiný, ale já si plním sny v těch závodních autech. Tak, tak. A máš nějaké auto, povedzme, z toho soukromého sektoru, které je auto snou? Já musím říct, že jsem si asi všechny sny splnil. O, tak to je super, počuji. Jsem zjistil, že mě neudělá rado supersport. Jo, že jsem jich zkusil dost, co mi dělá, samozřejmě 911 je prostě kulturní věc, která je prostě na každodenní ježdění bomba auto, to mě baví, s tím se rád svezu, ale zkusil jsem i ty fakt jakoby ty drahý supersport, nebo úplně ty bláznivý a vím, že když se na to koukám z toho závodního pohledu, tak vím, že s tím autem nemůžu jet jak se závodákem, že to auto to nevydrží a z toho uživatelského pohledu to auto nemá žádnou hodnotu, jo, prostě nenaložíš do toho prcka, nenaložíš do toho prostě ty bágly. Takže já jsem si ty sny splnil buď to tak, že jsem si řekl, hele, to není ono, anebo nějaký ty kultovní auta mám doma v garáži a nikdy je nedám z ruky. Jo, takže tu garáž nemám úplně špatnou, to si myslím, že na to můžu být hrdej, ale co mě třeba baví, tak je to sbírání mých starých závodních aut, kterých jsem i třeba prodal, tak se k ním snažím dostat zpátky a chci si prostě, nebo budu si muzeum, tak abych ty zážitky mohl vidět i vizuálně. Jinak pozdravuje tě Jiří Jirovec, dneska jsem s ním byl, dneska jsme tam natáčeli v jeho garáži, takže mám tě pozdravit, tak plním slup. To je jiný příklad toho, jak to má vypadat to muzeum, to je obrovská práce, to je neskutečný, nádherný. No a dúfam, že teda tá Saudská Arábia pre teba bude už konečne obľúbená krajina tým, že tam dosiahneš to umiestnenie. A samozrejme budem rád, ako budete sledovať aj na sociálnych sieťach, pretože ty si aj na Instagrame. Hej. Tam dávaš nejaké fotky. A bol tam tuším aj z maratónu, som si teraz spomenul. Bola tam fotka, áno, presne áno. Tak. Takže pozrite sa. No a my sa vidíme niekedy pri ďalšom Volant TV štúdiu. Ahojte. Ahoj.